Petr Lexa je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, díky za pozvání. Co si cestou jsem poslouchal? Já jsem věděl, že se na to budeš ptát, protože jsem viděl pár dílů, tak jsem říkal, že si cestou jsem pustím nějakou krásnou desku, abych ti o ní pověděl. A vlastně jsem to zase celý protelefonoval. Já prostě, jak jsem v autě, mám to handsfreečko, jak mi to pohodlný, takže vlastně veškerý telefonáty si vyřizuju v autě. A vlastně už muziku tolik neposlouchám, takže buď volám, nebo podcasty. A co krásného si poslouchal naposled mimo jízdu autem? Včera v noci, když jsem přijel, byl jsem na Duně, na filmu. Já už to viděl. Pouštěl soundtrack a bylo to skvělý. Furt to ve mně, pořád to ve mně tak nějak je, ten film. Zanechalo to takové jako emoce, jak to mě furt nějak jako rezonuje. Tak jsem si pouštěl soundtrack od Zimmera. Jel to Hans Zimmer právě, Denis Villeneuve, vím, že to točil, nevěděl jsem do soundtrack. Jo, krásný to bylo, no. Tak ten soundtrack byl právě výborný, takže to, tak jsem si ho hned musel v noci ještě pustit. A to. Chtěl jsem si ho pustit právě ráno cestou, ale pak jsem vyřizoval telefonáty, tak. To si často takhle pouštíš filmovou hudbu, scénickou třeba? Ani ne vlastně, to spíš ten film tak ve mně něco zanechal, že jsem si to potřeboval pustit, že mi to nestačilo ty 2,5 hodiny v kině. Ale jinak vlastně ani tak na ty soundtracky nejsem. Jakože občas něco takhle pustím, když ve mně film něco zanechá, ale tohle je výjimka spíš. No filmy, herectví, ty vlastně pokud vím původně si chtěl být herec, že jo? Až potom zpěvák, jak to bylo přesně? No, nevím vlastně, jestli chtěl, do toho vhodili moje rodiče, tak v 6 letech někdy, protože já jsem byl strašně hyperaktivní a nevěděli, co se mnou. Já jsem doma pořád něco rozbíjel, všude jsem běhal, ve škole jsem vyskakoval z lavice a učitelky si stěžovaly a bylo to šílený se mnou. Tak zkoušeli sport rodiče, to nezafungovalo, to bylo jako, že jsem hrál fotbal, tak jsem stál na hřiště, koukal jsem, takhle jsem chytal lelky, pak jsem někam odběh a vůbec. No a gól. A byl jsem rychlej, to jo, ale pozornost, myslím, že nějaký lehký ADHD trošku. No takže mě dali na divadlo, zkusili a tam jsem se našel úplně strašně, to mě bavilo, tam jsem se vyblbnul vždycky po té 2hodinové, po tom dramaťáku. Jsem byl natolik jako vybitej energicky, že jsem doma byl už hodnej. A takže vlastně mě do toho hodili rodiče takhle náhodou, mě to strašně chytlo, pak jsem dostal nějaký role v Jihočeském divadle. Nejdřív v malém divadle, tam jsem hrál tenkrát nějaký komedii z komunismu, který jsem vůbec nerozuměl, hrál jsem tam nějakého malého kluka. Vůbec jsem tenkrát nevěděl, o čem to je. A pak jsem chodil na nějaký další castingy, vlastně ani nevím, jestli to byly castingy, ale už to spíš tak bylo, že jsem se znal s těma hercema, někde mě doporučili a kdykoliv, kde potřebovali nějakého malého kluka, asi až do mých 18, tak jsem dostal tu roli, takže jsem hrál na Otáčovém hledišti v Krumlově, i v Jihočeském divadle přímo, jako, nebylo to jako angažmá. Ale vlastně jsem tam hrál tak v 10 nějakých činohrách, takže jsem hrál do téhle doby. A hudba přišla až později teda, no. Tvůj parťák ze Slzy Lukáš tady vyprávěl před rokem a něco, že vlastně předtím, než se začal věnovat Slze, tak poslouchal hlavně třeba Black Sabbath a tady tyhle ty kapely. On vlastně dělal vůbec jako tvrdší hudbu. Co dostalo k hudbě tebe? Jak poslech čeho? Taky to bylo tvrdší hudba, než třeba děláme se Slzou. Nebyl to Black Sabbath, ale byl to spíš punk rock. Punk rockový kapely, dostal jsem se k tomu na Gimplu, protože to prostě poslouchali kamarádi a tak, co se tak poslouchal na Gimplu, tak to jsem poslouchal já. Takže vlastně na tom jsem vyrůstal jako kapely Green Day, Blink-182, Sum 41, to jsem miloval. Ještě předtím, jako úplně vlastně jakoby první kontakt s hudbou si myslím, že jsem měl od táty. Což ale nevím, jestli byly konkrétní kapely, vím, že pouštěl jako na gramofonu vinily od YouTube, myslím, že Duran Duran a takovýhle kapely, to si tak jako matně pamatuju, ale není to nic, co by ve mně nějak utkvělo, takže bych to doteďka poslouchal, ale to byl takový první kontakt s hudbou, že táta jako ten je hudebně založený hodně. Ale pak, když jsem se fakt dostával k té hudbě sám, tak to byly ty punk rockový kapely. A k popu jako takovýmu a k víc takovým jako věcem, jako k soulu třeba, a R&B, tak to jsem se dostal vlastně až díky zpěvu, protože vlastně celý Gimpl mě provázel ten punk rock, protože to prostě to mezi náma jelo, mezi klukama. Patří to k věku. Patří to k věku. A vlastně jako ten pop se mu objevil až později. Hrál jsi taky na nějaký nástroj vlastně? Jo, vlastně k tomu punk rocku se vázalo to, že mě fascinovali bubeníci. Úplně jako první, vůbec jsem nějak neřešil zpěváky, možná to i k tomu punk rocku tak jako tam nevím, jestli člověk úplně může ocenit ten zpěv, že nebo není tam tak výrazný. Mě prostě fascinovali bubeníci, jak po té jako fyzické stránce, jak to jako dávali, jsem sledoval ty živáky a strašně mě to bavilo. Taky po té hudební. A
tak po těch 4-5 letech, co jsem tohle tu hudbu poslouchal, tak jsem přemluvil rodiče a tenkrát se mi složili na bicí soupravu. Dostal jsem bicí a začal jsem se sám učit. Myslím, že jsem ani nechodil na žádné hodiny a učil jsem se, pak jsme s klukama dokonce založili kapelu, že jsme si půjčili nějaký starý prostory skladový nějakého táty, kamaráda právě, co v té kapele hrál. Byli jsme kapelka 3 lidí a neměli jsme zpěváka. A hráli jsme jako takový punkrokový věci, spíš jaký nějaký covery. A jaký covery, co jste hráli? No právě tyhle ty, jo. Přesně. Ty, Blink-182. Já jsem si připadal jako ten Travis Barker prostě. Já jsem, chci mít potetovaný ruce a tohle. A hledali jsme zpěváka, neměli jsme zpěváka, což je vlastně teď jako s odstupem je to vtipný, když na to vzpomínám. Pak nám tam něco zabroukal jeden další kamarád ze školy, který vlastně neuměl vůbec zpívat, ale byl to jediný jako možný takhle člen další, co bychom tam mohli přizvat. No, rozpadli jsme se asi po půl roce, tak jsme si moc nezahráli. Myslím, že jsme snad jednou hráli někde naživo, mimo zkušebnu. Takže to bylo jako, a to byly bicí. A vlastně myslím si, že tak kolem 16, když jsem začal pokukovat po holkách, a to, tak jsem zjistil, že na, jako na bicí... Jsou moc obecně, daleko vzadu, není vidět na bubeníka. Tak, jsou moc daleko vzadu a obecně asi na ten punk rock úplně tu holku nezbalím. Aspoň mi to tak připadalo a tak jsem začal poslouchat to, co poslouchali holky v té době, no. Takže jsem začal poslouchat ty různý písničkáře a celkově ten pop a tyhle ty jako sladší věci. A takhle jsem se vlastně dostal postupně ke zpěvu, protože jsem říkal, že holkám asi bubnovat nebudu, že mnohem snaží jim zaspívat. No a takhle jsem to vlastně zkusil a nějak jsem objevil ten zpěv, objevil jsem, že to vlastně v sobě mám. Byť si myslím, že jsem jako dřív i třeba v tom divadle, že jsem občas něco jako zaspíval, ale nikdy to nebylo takový to, že bych si řekl, ty já vlastně umím zpívat, že jsem tak jako nějak, jako, to bylo, že k tomu divadlu to patří, občas tam člověk něco zaspívá, my jsme měli takový různý v tom dramaťáku, jaký vystoupení vždycky na konci roku, občas jsem něco zaspíval a nikdy jsem si jako neřekl, hele, to je dobrý, to bych mohl dělat nějak víc. A vlastně až takhle s těma holkama, když jsem chtěl vyznat lásku, tak jsem se naučil nějaký písničky, co ty holky měly rádi a takhle jsem se k tomu dostal. Který byly ty popové věci, které tě vlastně jako první zaujaly? Já si myslím, že to byly písničkáři neúplně tak známý. Tyler Hilton, si pamatuju, to byl ten písničkář, ten dělal ty věci, které jsem jako první točil jako covery, co jsem jako zpíval, co jsem se naučil. Ron Pope, což jsou taky jako písničkáři, spíš jako asi folkovější. Ale jako popové věci, co si pamatuju, tak to si myslím, že byl Bruno Mars. Hodně ten Bruno, ten si myslím, že to už bylo to období, kdy to mě bylo takových 17-18. A tam jsem poprvé jako poznal, jaký to je ta práce s hlasem, ta práce s tou barvou. Viděl jsem tam, jak oni dělají různý ty feelingy, ty adlibs a to mě začalo strašně fascinovat. Protože jsem viděl, jako, že si tam člověk fakt s tím hlasem hraje, což jsem u těch jako tvrdších věcí předtím jako neznal. Možná to tam bylo, vlastně nevím, spíš ne, ale nebo jsem to třeba nevnímal jenom. Ale tam u toho Bruna si pamatuju, že tam to bylo poprvé, kdy jsem jako s otevřenou pusou to poslouchal. Říkal jsem, to je jako úžasný, jako co on tam dělá. No. Tak jsem chtěl být takový přesně. No. Ty jsi potom přihlásil do talentových soutěží, byl jsi vlastně ve dvou, že jo, v Superstar a v Hlase, pokud to říkám správně. Jaká to pro tebe byla zkušenost, jak se na to díváš s odstupem? Ta Superstar, ono to pramení z toho, že ty talentové soutěže obecně je takový guilty pleasure pro mě. Já to mám prostě rád, na to koukám už od jak živa, co si pamatuju, už na to různý ty jako talentový americký, anglický, už když byl ty první American Idol a pak právě když přišli z The Voice, původně to bylo holandský, myslím, pak to přešlo i do Ameriky, do Anglie, tak jsem to sledoval. No a když to bylo u nás, tak jsem si říkal, že se jako taky přihlásím spíš jako taková guilty pleasure, věděl jsem, že zpívám nějak, že to zkusím spíš tak jako pro zábavu. Ani si nemyslím si, že bych od toho čekal to, že tu soutěž vyhraju nebo že se někam dostanu a budu najednou strašně slavný zpěvák. To si myslím, že jsem si ani nemyslel. Spíš mě to tak jako bavilo a řekl jsem si, že to zkusím. Zkušenost to byla, vlastně nevím, jestli můžu říct, že by mi to něco vyloženě přineslo, protože ono za první ta Superstar, tam to bylo hrozně rychlý, já jsem se dostal do prvního kola. Tam si pamatuju, Ondřej Hejma mě pochválil, zbytek řekl nazdar. A to bylo fakt, jako to mě bylo už fakt těch 17, 18, takhle úplně na začátku, protože já jsem zpíval po 16, takže to bylo teprve chviličku, co jsem zpíval. A v tom Hlase tam jsem byl nějak 2012, 11, něco takového, 10 let to je. Tam jsem se dostal do finální 24, tuším.
Tam už jsem jako trošku pocítil takový to, že tu soutěživost, že bych se chtěl propojovat dál, ale vlastně nebylo to takový, ono do teďka si spousta lidí myslí, nějak mylně, nevím, kde to vzniklo, že Lukáš mě objevil přes ten hlas, ale on vlastně, když mě oslovoval, tak vůbec nevěděl, že jsem v nějakém jako hlase byl. Tam jediný, co jsem si z toho odnes do teďka, bylo za první, že jsem viděl, jak funguje velká produkce, jak fungují prostě tyhle ty soutěže, nikdy jsem s tím neměl zkušenost, to byl pro mě úplně neprobánaný svět, i celkově ta hudební sféra, tohleto. Takže to jsem viděl do zákulisí a doteďka si pamatuju hlášku Rytmuse, když mi řekl, že držím mikrofon jako lízátko. Takže to si pamatuju a vždycky občas na koncertech si tak jako, když jsem si tam hraju s tím mikrofonem, tak se na ně toto podívám, říkám si, nedržím to jak lízátko, jako naučil jsem se o toho Rytmuse něco. Takže jako nemůžu si říct, že bych si vložně z toho odvez nějaké jako zkušenosti, které využívám teď jako asi na podiu, ale spíš to byla taková zkušenost obecně, že jsem viděl, jak to funguje. No, ten Lukáš vlastně viděl na tvém YouTube kanálu, kde jsi byl vlastně jako Hogi, stal se s YouTuberem, vznikl Hogi, což bylo taky před nějakýma těma 9-10 rokama, kde vlastně ještě nikdo tolik úplně nečekal, do jak obřích rozměrů ten YouTubering vlastně jako naroste. Co tam tebe přilákalo na ten YouTube? Proč jsi vlastně stal YouTuberem? Lukáš teda nevěděl, že jsem dělal Hogiho, tam o mě objevil přes cover písničku, ano, až potom vlastně zjistil, že dělám i tyhle ty vtipný videa. Já jsem, no ono to souvisí s tím herectvím, já jsem od malička, jak jsem dělal to herectví, což bylo takový to, že člověk vlastně se chtěl jako vyřádit, prostě jsme dělali různý ty vystoupení v rámci toho dramaťáku a mě to nestačilo. A tak jsem jednou, myslím, že tak by bylo 12-13, jsem vzal kameru a začal jsem tyhle ty vtípky, co jsme dělali na tom dramaťáku, jsem začal si natáčet. Pak to přišlo v to, že jsem si začal dělat krátké filmy třeba jako na motivy Matrixu, že jsem se prostě učil dělat ty efekty, jako vystřelovací kulky a vlastně, což to teďka mi vydrželo a jsem za to strašně rád, že jsem s tím začal brzo a vlastně jsem se jako samouk naučil a teď ty efekty využívám, že prostě s těma programama na tu kompozici a tyhle ty vizuální efekty, že jsem se naučil. A takže to bylo spíš jakoby o tom herectví kombinovaný s tou práci s kamerou, což mě strašně bavilo. Doteďka to miluju, vlastně je to taková jako další věc, který se věnuju vedle té hudby. Plus teda ty, jako ten střih a ty vizuální efekty, takže vlastně se to všechno tak zkombinovalo dohromady. A potom, když jsem objevil tu platformu, to mi bylo nějakých 19-20, to bylo úplně jako začátky YouTube, tady vůbec jako to ještě neexistovalo něco jako pojem YouTuber vůbec to. Myslím si, že ani jako já žádný YouTuberi nebyli, když jsem začal dělat covery. Potom, když byl ten Hogi, tak to už jo, to už jako se něco tady objevoval, ale byl spíš jako stream a tyhle ty, tam občas byli nějaký jako český tvůrci. Ale já jsem dělal ty covery a pak jsem jako si říkal, že vlastně bych mohl jako i nějakou tu komedii tam do toho propašovat, tak jsem si vytvořil tuhle tu postavičku toho Hogiho, což vlastně jsem byl já, ale nafouknutej do obrovských rozměrů, přehnaný. Což do teďka vlastně trošku, nevím jestli lituju, ale ono je blbý lidem vysvětlovat, že to je role, že to je vlastně trošku komplikovaný, že se s někým potkám, který mě fakt jako zažil v těch počátcích nebo jako toho Hogiho jako takovýho, že vysvětlovat, že to není jako YouTuber Hogi, že já nejsem jako YouTuber Hogi, já jsem prostě herec, já jsem vždycky se bral jako herce, který si vytvořil tu postavičku. A ono tím, že když se podíváš na ty ostatní YouTubery, on nikdo jako neměl takovou personu, že vlastně všichni tam byli za sebe a dělali různý typy toho kontentu. Tam vlastně můžeš dělat vlastně úplně cokoliv. A já jsem byl v podstatě jediný, který si vytvořil tuhle roli, ale lidi to nedokázali odlišit. A jak jsem na ně mluvil na kameru a koukal jsem jim vlastně do očí, že koukáš do toho objektivu, tak ty lidi mají pocit, že mluvíš k ním, jako ten Hogi. A pak když jsem třeba mimo kameru nebyl jako ten Hogi, tak to bylo strašně složitý. No. Pro ty lidi na to pochopení. Ale vlastně celý to pramenilo z tohohle, z té mý lásky jako k filmařině, k herectví a komedii a k tomu střihu, k těm vizuálním efektům. Ty jsi tu roli tak nějak jako střídavě opouštil, zase se k ní vracel, ty videa si nějak jako mazal z YouTube snad, nebo si je znepřístupňoval, pokud se nepletu, pak se tam zase objevili. Myslím, že poslední video Hogiho, nebo to tak nebylo, jsem někde četl, poslední video Hogiho, co jsem viděl na tom kanálu, přibylo asi před 2 lety. Vlastně existuje teď postava Hogiho, nebo ne? Tak někde asi existuje takhle, jako pořád jestli v sobě nějakým způsobem mám, ale já jsem smazal nějaký videa, který už teď s odstupem, když jsem je viděl, já se na to upřímně nerad koukám, protože nevím, asi není to, že bych se na to styděl, ale vlastně je to přijde takový roztomile vtipný. Já si, myslím si, že třeba až se na to kouknu za dalších třeba 10 let, že už mi to bude připadat jako vtipnější, že teď je to pořád tak jako ještě ne tolik vzdálený,
ale byly některé videa, které vyloženě přišly až jako nevhodný těma vtipama a myslím si, že jsem byl jako hodně nevyzrálý v té době, kdy jsem to točil a řekl jsem si, že se pod to nechci podepisovat, takže ty jsem jako zneveřejnil, ať si tam zůstanou na tom YouTube, ale už je nikdo neuvidí. Ale, radost, radost. No a já jsem vlastně to ukončil jednou, tu kapitolu, ale věděl jsem, že to ukončuju s tím, že chci přinést něco nového. Pak jsem vlastně to obnovil po nějakém roce a půl s tím, že jsem vytvořil vlastně takový jako, nevím jestli filmečky, jaký mini skeče prostě, že jsem vlastně už netočil takový ten vlogový formát, že sedíš před kamerou a čau lidi a něco a povídáš, jak vlastně to dělají youtubeři. Že jsem to spíš pojal jako takový skeče krátký, ty jsem točil taky tak 2 roky, vydal jsem jich třeba 20. A ono to bylo strašně produkčně náročný, že jsem měl vlastně kolem sebe celý tým, jako štáb a musel jsem to samozřejmě financovat, což už bylo taky náročný i časově. A takže pak už jsem to nějak jako nestíhal, abych to skloubil jako s kapelou a to, takže jsem to jako pověsil na hřebík před těma 2 lety. A já jsem vlastně ani nikdy jako neřekl, že s tím končím, protože třeba někdy něco vymyslím společně s tím Hogim, že to je taková ta prostě postava, kterou jsem vymyslel pořád, jako jí mám tak nějak vedle sebe jako takovou zálohu, že třeba někdy vymyslím něco, kde se Hogi bude prostě hodit. A třeba něco vymyslím, ale zatím prostě mě baví filmařina jako taková spíš teď třeba jsem točil nějaký promo videa pro různý značky, pár klipů jsem natočil, takže mě baví ta filmařina jako taková. Takže spíš jako za kamerou, než před tou kamerou. A když už před kamerou, tak asi v rámci hudby spíš. Pojďme zpátky k hudbě. Když tě potom ten Lukáš oslovil, přijal si to hned, jak vlastně probíhala ta jednání? Co jste si řekli? Já jsem nedávno hledal ty zprávy, kdy jsme si psali, protože já jsem zveřejnil na Instagramu, že máme výročí několik let a pak mi to tak vrtalo hlavu, jestli to opravdu tak je. Dokonce jsme poslali newsletter fanouškům, já jsem si říkal, já jsem se možná splet, takže jsem normálně musel jít na Facebook do zpráv, kde jsme si tenkrát mě Lukáš oslovil a jel jsem až na konec, musel jsem scrollovat skoro půl dne, protože tam to nejde jakoby přeskočit. Dostal jsem se na první zprávu, která byla, myslím, že to byl březen nějak kolem 20. března a první zpráva od Lukáše byla něco, že ahoj, viděl jsem tvé cover na YouTube a přemýšlím, že bych chtěl založit kapelu a líbil by se mi tam jako zpěvák. Co na to říkáš, nebo takhle. A já si pamatuju, že jsem mu vykal, že jsem si kouknul na jeho profil a věděl jsem, že tam má jako fotky, jak hraje na kytaru na nějakých velkých pódiích, jsem říkal. To je nějaký respektovaný muzikant. Mě do té doby oslovovali občas nějaký repeři, že chtěli nějaký ty feety, že jo, naspívat. Že jsem byl v tom Hlase a oni mě tam viděli a že jako zarepujou a já bych tam něco naspíval, to nebylo úplně pro mě. Tak jsem si myslel, že to bude někdo takovej, jako nějaký prostě reper. A pak jsem viděl, jak tam je s tou kytarou, jak tam je na tom velkém pódiu a v těch reflektorech. Říkám, ty bláho, to je jaký velký muzikant. Tak jsem jako říkám, dobrý den Lukáši, zaujalo mě to, moc rád bych se, a mi napsal, hele, my si tykáme muzikanti, to mi vůbec jako nevykej a tak se sejdeme. No tak jsem za ním přijel vlastně asi druhý, třetí den. Potkali jsme se někde v zapadlém baru, někde v Praze. A kecali jsme třeba 4-5 hodin o muzice, o všem. Zjistili jsme, že vlastně že byť jsem jakoby neznal na ten svět těch kapel a celkově ten hudební svět, měl jsem za sebou tak 4-5 živáků, ale to bylo opravdu, že jsem jakoby někde s CDčkem, prostě s instrumentálkama jsem zpíval někde v nějakém klubu nebo takhle, kam si mě pozvali třeba po té pěvecké soutěži, že prostě chtěl, abych někde někdo zpíval, to byly covery. Takže jakoby to byl můj jediný kontakt jakoby s tou hudební sférou a tohle bylo pro mě úplně nový, ale vlastně jsme se tak nějak jako sladili názorově, zjistili jsme, že máme jako stejný vize, že nás baví oba ten pop, že to chceme dělat asi podobně, tak jsme si na to prakticky hned kejvli, po tom, co jsme si o tom 4 hodiny povídali. A já jsem druhý týden už přijel za Lukášem domů a už jsme začali jako se o tom bavit a vymýšlet Sozu. Koho jste tehdy měli jako referenční interprety, jak jste to chtěli dělat? Třeba ten Bruno Mars nebo něco podobného? Určitě tam padl Bruno Mars. Ale dávali jsme si ty kapely spíš jako referenci. One Republic určitě, na Maroon 5, tyhle ty kapely tam byly. Vlastně ten pop, a ono to platí doteďka, že my sledujeme ten současný pop, co se děje v těch trendech a není takový to, že bychom sledovali ty trendy a ty se snažili nějak aplikovat, ale člověk to tak pořád průběžně sleduje. Já každý týden, vždycky v pátek vyjdou nový písničky, tak já si pustím New Music Friday, si jdu všechno nový a ono člověk jak to nasává, tak to pak automaticky už přirozeně, že jo,
dává do té své muziky. Takže vlastně to jsme dělali od začátku, že jsme prostě sledovali to, co bylo v té době, to, co bylo v rádích, to, co fungovalo. A nějak jsme to nasávali a předávali do té Slzy. Vy jste vlastně fakt vystřelili, protože během prvních dvou desek jste z klubů se přesunuli do hal. To se tady povede málo komu a málo kdo vlastně se do těch hal vůbec dostane. U vás to bylo rychlý. Nicméně ty už jsi ale vlastně hvězda byl předtím, že jo? Díky tomu YouTube, takže pro tebe to nebyla velká změna. Jak jsi to vnímal? Já to vnímal jako obrovskou změnu. Je pravda, že jsem absolvoval pár takových různých autogramiát v rámci toho YouTube, protože já jsem si teda udělal i vlastní turné. Já jsem byl jako první a mám pocit, že jsem i poslední, kdo si jako v rámci toho youtuberství udělal vlastní turné, kde jsem teda zaspíval pár písniček, udělal jsem proto celý film, bylo to v kinech. Že do teďka to bylo, do té doby to bylo tak, že ty youtubeři jezdili po obchoďácích a tam prostě mezi těma obchodama tam měli stánek a tam se podepisovali. A mi to přišlo vlastně jako, taky jsem toho pár absolvoval, a přišlo mi to divný, jak jsem si udělal vlastní turné tenkrát, bylo pěkný. A přišlo tam dost lidí, bylo to vyprodaný, ale pořád ta muzika, to bylo něco tak jako jinýho a bylo to úplně nový svět. Já jsem si tak postupně pořád uvědomoval, že to není taková sranda, asi jak jsem si myslel. Už jako jsem to zjistil hned poprvé, když jsme jeli do studia, že byť jsem zpíval už pár let a myslel jsem si, že jako mi to nějak jde a doma jsem si ty věci točil, takže jsem jako zpíval na mikrofon. A najednou byl člověk v tom profi studiu, zpíval na ten profi mikrák, který se bere fakt všechno, tam ti neprojde nic. Tam prostě pokud nezaintonuješ dobře, tak to prostě je slyšet. Pokud nedejcháš dobře, tak to jaký slyšet, pokud nemáš tu správnou barvu. A já jsem nic z toho neměl, protože jsem nikdy neřešil techniku předtím. Takže v tom studiu poprvé, pamatuju, točili jsme Celibát, byla první písnička, byť vyšla jako druhá. Tak jsem zjistil, že to prostě nedávám a jak nejsem trénovaný, že mi odešel hlas třeba po hodině už zpěvu, že jsem se tam trápil, zpíval jsem ty vejšky. No a odjel jsem do studia zpátky do Budějovic, jeli jsme až do Frýštejna k Daliborovi Cidlinskýmu, s kterým jsme točili první dvě desky. A pro mě to bylo 4 hodiny cesty. Takže já jsem měl 4 hodiny do studia, tam jsem hodinu zpíval, odešel mi hlas, nenatočili jsme nic a já jsem 4 hodiny zpátky. Jsem říkal, to je úplně něco novýho, jako je to nový svět. A to samý jsem pak zjistil na koncertech, že byť jsem jakoby byl zvyklý, že jsem mluvil k těm lidem v rámci třeba toho YouTube, v rámci těch jako svých akcí, co jsem si dělal, tak najednou jako člověk, ta komunikace s těma lidma, ta gradace toho koncertu je něco úplně jiného, je to úplně jiná disciplína. A já jsem byl zvyklý dost často pracovat i se scénářem, že třeba z toho divadla, že jsem měl naučený scénář a ten jsem nějak interpretoval, ale pro mě bylo těžký strašně na těch koncertech se nedržet z toho scénáře, jako nebýt jako, že teď přijdu, teď pozdravím, teď po týhle písničce řeknu tohle a ono to možná tak na začátku trošku bylo a snažil jsem se z toho vymanit, snažil jsem se najít jakoby nějaký ten vlastní hlas, vlastní postoj k tomu celý, jak komunikovat s těma lidma, to bylo něco úplně novýho. Byť možná si člověk řekne, že jakoby jsem měl kontakt s těma lidma, s tím publikem předtím, tak to bylo všechno jiný a vlastně každý krok, co v rámci té kapely, co jsem absolvoval, tak to bylo takový ten náraz, že aha, to není takový, jak jsem čekal a musel jsem makat hodně. Bral jsi třeba hodiny zpěvu, aby ses připravil na to víc? Hned po tom studiu, druhý den, jsem hledal, s kým bych mohl jako to trénovat, tu techniku. Objevil jsem Lídu Nopovou, který jsem jako roky chodil do teďka, prostě s ní dělám nějaký lekce, že mi posílá jako přes online, si posíláme nějaký lekce a ji posílám třeba jako přes webku, že se točím nebo videa. Takže pořád s ní dělám a ta mi tenkrát pomohla na začátku strašně moc, protože tam člověk fakt zjistil, že člověk jako začne nějak zpívat a umí jakž takž intonovat, třeba zní pěkně, že to není jako celý, že opravdu musí makat, člověk musí ideálně každý den opravdu si dělat ty cvičení, je to sval, ty hlasivky, je to potřeba na tom pracovat stejně, jako když chce být člověk namakaný, tak prostě musí fakt chodit do toho fitka pravidelně a jakmile poleví a prostě půl roku do toho fitka nebude chodit, tak povadne, že jo. A stejně tak to je teď s tím covidem, že jo, jako teď jsem zjistil, že opravdu jako člověk jak nespíval, že jo, nebyly koncerty, my jsme pak točili náš pořad, pamatuju, že jsem se bavil s Evou Farnou a ona říkala, jsme točili a měli jsme zpívat, že jo, a ona začala zpívat a říká, to je šílený, jak jsem teď půl roku nespíval, já mám pocit, že já začnu chodit za hodiny zpěvu, já si připadám jak na začátku. Jak člověk půl roku nespívá a najednou si připadá jako, že úplně že je na nule. No takže tohle jsem zjistil docela ještě relativně brzo, věděl jsem, že opravdu musím makat. No. Kromě Dalibora Cidlinského ještě další spolupracovník na těch prvních dvou deskách byl Xindl X, Ondra Ládek, který vám psal spoustu textů. Jak vlastně se cítil, když jsi zpíval jeho texty? Dávali jste nějak dohromady nápady na to, co budeš zpívat? A pracovali jste na tom společně?
Já jsem věděl, že od začátku mi bylo jasný, že musím zpívat o něčem tematicky, co je mi blízký. Ale tím, že vlastně jsme si řekli, že, nebo takhle, bylo jasný, že ty texty bude psát celý Xindl Ondra, tak jsme to dělali tak, že vždycky vznikla hudba a naspívali se nějaký pracovní demáče v takový pseudoangličtině, svahelštině. A já jsem potom si to naposlouchal doma, přemýšlel jsem, o čem by to mohlo být a sepsal jsem si, buď to byly jakoby jenom prostě body, anebo to vyloženě byly odstavce, anebo jsem už rovnou jako Ondrovi zavolal a probírali jsme to spolu po telefonu. Říkal jsem mu, co z toho jakoby cítím, o čem bych chtěl, aby to bylo. Teď zpětně se samozřejmě ukázalo, že, když teď ty texty dělám sám, že ty témata sice šly ze mě, ale tím, že to zpracoval Ondra, který je už jako o generaci dál, o 10 let starší, tak to zase interpretoval trošku jinak a myslím si, že vlastně ty texty trošku šoupnul jakoby jiným směrem, což ale neznamená, že to je špatně. Texty jsou skvělý a já se vlastně s nimi stotožňuji úplně, ale teď třeba od té třetí desky cítím, že ty témata jsou mi bližší. A byť třeba vlastně jakoby pořád na tom s tím Ondrou dělám, vlastně na třetí desce dělal pořád se mnou, ale bylo to tak, že já jsem napsal ten text celý a ono pak se mnou nějak různě upravoval a třeba upravil jedno slovíčko, ale třeba to přepsal celý. Ale i když upravil to vlastně skoro všechno třeba, nechal tam jedno slovíčko moje, tak pořád to nějak jako tím, že to šlo ze mě, tak jsem cítil, že je mi to bližší. No. To byl ten důvod, já jsem se na to chtěl ptát, že na té desce 3, co vyšla v loni, ses už podílel autorsky na těch textech. Co byla vlastně teda ta pohnutka, že chtěl si mluvit sám za sebe víc? No, prvotně to nebyly texty, ale prvně to byla hudba, ten první impuls toho jako autorství. To bylo od Lukáše, protože my jsme tenkrát seděli někde v kavárně, řešili jsme, co teď po druhé desce. Měli jsme za sebou halový turné, Hlomráz tour a teď jsme řešili, co dál. A jako dostali jsme se k tomu, že je potřeba změnit celý ten proces toho skládání, už vlastně od nuly. A Lukáš přišel s tím, jestli bych nechtěl zkusit taky jako dělat tu hudbu. A já jsem vlastně jako už kdysi jako písničky svoje psal, když jsem dělal ty covery, tak já jsem psal vlastní písničky v angličtině tedy tenkrát. Napsal jsem jednu česky, pamatuju, pro bývalou přítelkyni. Ale jinak jsem psal jako v angličtině, takže jsem s tím měl zkušenost, ale během toho fungování slzy mě to nikdy nějak nenapadlo, že bych jako dělal vlastní hudbu. Bylo to takový přirozený, že jsem se věnoval tomu, čemu jsem se věnoval, makal jsem na tom zpěvu, protože ještě do toho jako představa, že bych jako se fušoval do toho autorství, tak to na to nebylo ani pomyšlení, že to bylo dost jiných starostí. Ale tady přišla ta chvíle, kdy jsme cítili nějak, že už je ten čas, tak Lukáš řekl, jestli nechce taky něco složit. Tak hned ten den v noci, já jsem taková noční sova, mě to přes den jako nepálí. Takže v noci jsem se zavřel domů do svého studia a začal jsem jako dělat hudbu. Ještě v noci jsem Lukášovi poslal první demáč a pak jsme si jako skoro každý týden posílali demáče. On posílal svoje, já jsem posílal, jako, co jsem já udělal. No a tak nějak přirozeně z toho vyplynulo, když jsme vybrali ty nejlepší z těch demáčů, který jako dáme na desku, a že jsou teda připraveni textování, tak bylo přirozený, jakože začnu dělat i ty texty. Ta deska 3 má vlastně i trochu jiný zvuk než ty předchozí dvě. Řekl bych, že má možná zvukově blíž třeba někam až k EDM, možná k takovým jako třeba lidem jako Kygo nebo něco takového. Jsou tam i tyhle ty inspirace? Nebo je to vlastně třeba můj pocit, nebo je to přirozený vývoj? Asi to je přirozený, možná je to spíš tvůj pocit, nevím, jestli úplně tyhle ty interpreti tam byly jako inspirace. Ale možná se váží na to, jak jsem říkal, že my opravdu posloucháme všechno, co vychází, i od rapu po metal, prostě všechno, ale samozřejmě nejvíc ty současnější jakoby popové věci. A člověk z toho nějak jako sbírá tu inspiraci a pak to asi do toho předává. A ono zrovna takhle to, o čem mluvíš ty, ten zvuk jako takový možná i může jít od toho producenta našeho, který to dělá. Zrovna třeba tam je písnička Sobě blíž, která možná je taková víc elektroničtější, tanečnější, tu produkoval náš producent Oliverso, který si myslím, že má ty kořeny v tomhletom, takže je možný, že i on tam třeba protul něco svýho, takže to je taková kombinace věcí. Vy jste částečně tu desku nahrávali i v Berlíně, kde vlastně nejlepší desky jsme natočili David Bowie, Depeche Mode, U2 samozřejmě. Jak se to město podepsalo do třetí desky Slzy? No, nevím, jestli to město jako takový spíš. My jsme byli zavřený opravdu jako v těch, tam jsou takový prostory,
kde vyloženě jako se skládají písničky. My jsme to vůbec nechápali, že něco takového existuje. Jsme do teďka, do té doby jsme to neznali. Věděli jsme jako na papíře, že jsme o tom četli, že to existuje. Jak to všechno vzniklo v tom Švédsku, ten song ratingy a tohleto, ale neznali jsme to, nevěděli jsme, jaká je ta realita. Tam opravdu jsou prostory, jsou to velký hangáry, je to starý letiště předělané na prostě, kde jsou jednotlivý buňky, jednotlivý studia. Tam jezdí lidi z celého světa, z celé Evropy asi spíš. Zavírají se tam a skládají tam písničky. Takže my jsme byli opravdu jako zavřený v té kopce malý, v tom studiu ještě menší než tenhle prostor. A tam jsme psali, takže my jsme jako se ani do toho města jako takového nepodívali. Ale určitě to bylo jiný celkově tou náladou, protože už jenom to, že jsme se zavřeli s někým jiným do studia nějakýho, ještě s cizincem, který mluvil jinou řečí. A neznali jsme vůbec ten proces, nevěděli jsme, co od toho čekat, jak k tomu přistoupit, tak už to bylo jako jiný a už jenom to nás podle mě jako dohnalo k tomu udělat, přistupovat k tomu jinak a udělat jiné věci. Prostě jiné věci, než bychom udělali já doma nebo Lukáš doma. Trošku jsme se toho báli, pamatuju, jak jsme přijeli do toho studia poprvé do toho Berlína za tím Oliverem. Zavřeli jsme se do toho studia, sedli jsme si na gauč, on si sedl do křesla proti nám, tak se nás otočil a říká, tak jdem na to a my, jo, a co máme dělat? A on, tak jdem skládat, ne? A my, a jak jako mám začít něco hrát, nebo mám začít, a neví člověk. A už to bylo takový, já jsem z toho měl fakt velký respekt a už jsem byl nervózní a on byl hrozně, bylo vidět, že jako je takový uvolněný a strašně dobře a rychle jsme se naladili na společnou vlnu, našli jsme tu chemii a to jsme zjistili, že je strašně důležitý, že opravdu jako být celý den v tom studiu s člověkem, se kterým si nerozumíš a nejsi na té stejné vlně, tak si myslím, že jako možná třeba něco napíšeš. Když jsou ty lidi zkušený, tak vždycky podle mě něco jakoby vyplodí, ale nejde to tak jako s tebe, si myslím. A tady s tím Oliverem jsme si sedli a on vlastně říká, nic, a začal něco hrát, začal něco broukat a už jsme se dostali do toho procesu a nějak nás do toho vtáhnul. My jsme doteďka jako kamarádi, takže tam jsme našli tu společnou vlnu a už jsme se toho nebáli, potom jsme přivzali další lidi. Teď jsme třeba loni, to bylo v prosinci, to vlastně už skoro rok, jsme takhle se zavřeli na chatě, tady u nás v Čechách, kam za náma takhle Oliver občas jako jezdí, zavřeme se někam na chalupu, tam skládáme. Vlastně stejný model jako v tom Berlíně, akorát tam se nám osvědčilo, že být v jiném prostoru, v jiném prostředí, v jiné atmosféře jako svědčí těm písničkám, takže jsme vždycky jako jeli na chatu do Krkonoš, pak tamhle někam, vždycky jsme měnili ty místa. A to jsme byli na chalupě, někde u Krkonoš a za náma přijel dokonce Pepa Bolan. Jsme byli v kontaktu, tak jsem říkal, jestli taky nechce zkusit, on s tím taky neměl zkušenost. Tam takhle vznikly i s Pepou dvě písničky. Ale to jsou přesně věci, co bychom dřív třeba s tou druhou deskou nikdy neudělali. Že dokud jsme se neotevřeli tím a nejeli jsme do toho Berlína, vlastně i s tím strachem, co to bude, jako a vlastně s tím, že se možná strapníme a nepřivezeme si ani jednu písničku a nebude z toho nic, tak kdybychom se o to neoprostili, nešli bychom do toho, tak bychom se neotevřeli novým těm věcem. Takže to byl takový jako zásadní krok na ten Berlín. Ty jsi mluvil o tom, že ten lockdown vlastně vás vyřadil z provozu, tak říkajíc, ale rozjeli jste vlastní sérii, která se jmenuje Slza End. Zvete si tam muzikanty, kamarády, se kterými zpíváte vlastně trošku nečekané věci, jako Rape Me od Nirvány s Katkou Knechtovou, nebo No Surprises od Radiohead s Tomem Hartwayem. Jak vlastně vzniklo tohleto? Tak, covid nás tomu dohnal, nemohli jsme koncertovat, takže jsme skládali písničky, to bylo jediné, co jsme mohli dělat, ale to taky nemůže dělat člověk pořád, že jo, to už přeskládá. Takže jsme vymýšleli, co udělat. Určitě jsme chtěli udělat nějaký koncept, který bychom mohli dělat pravidelně. I třeba po tom lockdownu jsme říkali, že chceme udělat nějaký, asi jsme věděli, že to bude pořád, nevěděli jsme ještě ten koncept. A vymýšleli jsme různý jako i vtipný koncepty a takový víc jako obsáhlejší. Ale vždycky jsme narazili na to, že jsme si říkali, tohle by mohlo fungovat v zahraničí. A ta představa, že to děláš jako u nás v Čechách, tak člověk musí jako občas, dost často si musí říkat, když a to se týká čehokoliv, co tady u nás vymýšlí, že musíš jako držet víc krátka než oproti třeba zahraničí. Takže jsme to skrouhli ten koncept na to, že opravdu to bude čistě o jedné písničce, kterou zahrajeme s nějakým hostem. Vymýšleli jsme co kolem toho a nakonec jsme se jako shodli na jednoduchý myšlence, že si pozveme hosta, který si vybere písničku, který má nějaký příběh. A buď to může být písnička, kterou poprvé hrál na kytaru, nebo kterou si poprvé zaspíval, nebo který ho přivedli rodiče. A tu s ním zahrajeme, on nám k tomu ten příběh řekne. A je to celý pojatý takový opravdu, jako když se potkají muzikanti v backstage. A myslím, že nás tomu inspiroval Ed Sheeran, který dělal
2-3 videa vydal, myslím, že to bylo s Ritou Orou, ještě s nějakýma zpěvačkama, se kterýma, pro který on psal písničky, a když se s ním potkal backstage, tak si ty písničky, které on pro ně napsal, si s nima zahrál. A opravdu sedli si na ty casey od těch, prostě, co tam měli vzadu v backstage, že jo, sedli si na to s kytarou a hráli. A bylo to takový, mělo to takový hezkou náladu, prostě bylo to takový odlehčený, nenucený, a to se nám líbilo, takže tím jsme se inspirovali a začali jsme zvát hosty a vlastně až nás skoro překvapilo, kolik hostů to přijalo. Měli jsme tam Jarko Nohavicu, což je vlastně fantastický. Ten zpíval Olympic. Olympic, Mackieho Žbirku, ten zpíval samozřejmě Beatles, že jo, jak jinak. A, takže takovýhle úžasný hosty a myslím, že nám trošku hrál do karet i ten lockdown, protože kdokoliv, kdo přišel, Michal Malátný přišel, ten první věta, co řekla, kluci, já už si chci zahrát, že si můžu zahrát, že nikdo půl roku nehrál, že jo, a teď my muzika, jsme tak zvyklí, jsme furt v tom jednom kole, furt hrajeme a najednou to člověk nemá, tak je to tím, že to je vlastně náš život, jako já tou muzikou žiju, já vlastně jako samozřejmě občas dělám nějakou tu filmařinu, ale jinak prostě nic jiného prakticky neznám a jsem pořád v tom, a jak to najednou člověk nemá, tak je to jako, kdyby přišel o kousek sebe a potřebuje to, že jo, vlastně. Takovou jako drogu prostě, že potřebuješ hrát, potřebuješ zpívat. Takže všichni, kdo přišli, tak bylo vidět, bylo z nich cítit tohleto, že to mají, že prostě chtějí si zahrát, tak byli z toho jako nadšený. A no, takže vlastně jsme to spustili někdy v prosinci, natočili jsme už spoustu dílů. Teď samozřejmě je to už trošku těžší jako schánět ty hosty, protože za prvý jsme oslovili už spoustu hostů tam bylo. Takže jako by těžký hledat, kam sáhnout. Ale hlavně teď, jak už se to zase trošku rozjelo, jak už lidi fungují, ty muzikanti, tak už toho nemají tolik volného času. Takže teď jsme si řekli s Lukášem, zrovna včera jsme se o tom bavili, že kdybychom vydali jeden měsíčně, tak bychom byli rádi. Michal Malátný taky zpíval Beatles, to, že mě trošku překvapilo. Kdo vlastně vybírá vždycky ty písničky? To vybírá ten host nebo vy? Oni, no to je oni právě postaví na tom, že oni si vyberou něco, k čemu mají vztah. Takže nikdy jsme jim do toho nekecali. Občas se stalo, když někdo poslal něco jako hodně alternativního, až jako, že úplně. My říkali, že jo, že samozřejmě si chce, tak že to zahrajem, ale že bude dobrý, když to třeba lidi budou i znát, že když to budou poslouchat, tak aby to znali. A co to bylo třeba? Iva Pazderková si vybrala už, ani nevím, co to bylo, nevím, neznal jsem ty kapely. Teď si přiznám, že si nespomínám, co jsme nakonec s ní hráli. To není důležitý. Ale byli, poslala několik verzí a několik variant, ale my jsme si pak stejně ve výsledku říkali, že i když to ty lidi nebudou znát, tak pořád je to postavené na tom, že ty lidi by si měl fakt brát to, co cítí, a tak to je. No a tak jediný vlastně, do čeho bychom mluvili, by bylo, kdyby si opravdu vybrali něco, co třeba nejde jako zahrát akusticky, nezní to dobře, nebo tam třeba nesedí můj hlas, což zatím všude jsme nějak jako vymysleli, buď jsem zpíval jako třeba ty hlavní linky, nebo jsme se nějak střídali, nebo jsem zpíval jenom druhý hlasy, takže jsme to vždycky nějak vymysleli, ale vždycky si to vybere ten host, já si to doma naučím, vytisknu si text, vymyslím si druhý hlasy, takže jako nad tím strávím třeba celý den práce, jako že opravdu si vymýšlím, co tam můžu dělat, a pak přijde ten host a já jako naskoušíme to, prostě já mu řeknu, hele, já můžu zpívat tohle, ty můžeš zpívat tohle, jak to dáme dokupy, jednou dvakrát to zkusíme, pak to dvakrát přejedeme a je to, takže vlastně je to takový, že pro ty hosty je dobrý, že oni tu písničku znají. Někdy to je blbý v tom, že oni znají až tak moc, že když mi do toho začneme fušovat, Lukáš začne vymýšlet nějaký speciální kytary, já začnu vymýšlet nějaký speciální druhý hlasy, tak jsou takový, jako že koukají, že to člověk zná nějak, že jo. Tak je to občas takový, ale vždycky najdeme nějaký způsob, jak to zahrát, a mě to baví, že to je, že člověk je pořád v tom, pořád vlastně ho to nutí přemýšlet na tu muziku, pořád je, jak jsme jako nehráli, že jo, tak já jsem se pořád učil nový písničky, mohl jsem zpívat, mohl jsem si dělat ty druhý hlasy, já jsem si to doma točil, takže mě to bavilo. Vy jste teďka vydali nový singl Červánky, ve kterém hostuje Monika Bagárová, znamená to, že bude Slza 4? Určitě bude. To jestli bude příští rok, nevíme, ale my se teď, nebo ta myšlenka taková, že my se soustředíme na singly. Ona ta doba těch desek úplně už není taková, aspoň u nás, takže my opravdu se soustředíme na singly. Desku určitě vydáme, nebude to koncepční deska právě, protože fakt jdeme po těch singlech, ale písniček máme dost, skládali jsme vlastně celý lockdown, takže máme toho v šuplíku hodně, z těch různých sessions, já to teď textuju ty věci, takže až to bude otextovaný, tak zjistíme, kolik toho máme, kolik toho ještě musíme složit a
vlastně pokud uznáme za vhodný, že máme dostatek písniček na hezkou kompaktní desku, tak ji vydáme, ale není to takový to, že by člověk měl ten deadline, což jsme nikdy nechtěli mít. Už jsme to zažili u prvních dvou desek, že jsme měli ten deadline a museli jsme to rychle jako dokončovat a to není nikdy nic pěkného, když člověka tlačí ten čas, že musí vydat tu desku a to, takže děláme to nějak přirozeně a uvidíme. Držím palce, děkuju, že jsi přišel na rozhovor, měj se hezky, ahoj. Díky moc taky, ahoj. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.